Cetari za brak. Jak ten, jak kołdę. Berte, můžu počurat ten barády, jsme ještě nekoupili. Robert, tak pak je době na hřiště točit. Nechceš nic chytat, dneska mě je zima. Jak tenkrát. Na svět kapitán, tak to teda nedovolím. Má se rozpokladní podle. Ale aspoň nemá bundu jako moc a vole. Ukaž číslo, neukážu a mě je zima. Ale nesu vám bundy, protože je počas přišek bužra. Sorry, ale fakt. Já řekl by. No, tak jdeme, jdeme, pojďte, jdeme, Vem si ji nahoj. Byli tam nahoře v té pešce, jo? A máme je vrátit do kasu a vyřek to. To někdo staneš pokutu, že jsi nízko. A ty už si to nemůžeš vystrčit, víš, protože bys tam neviděl, víš? Jo, když zažádáme o tom zbytek trestu, tam se čekat. Patrik nějaký. To je Patrika, ne? Já si myslím, že se tam bude platit, no. Brzy, pojď na svoje!
Ano, Čury, výborně! Pojď, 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 ano! Pojď, Rusíňo, ještě pojď! Docvaknou, docvak, pojďte do nich. Káry, sklidně, káča. Káča může. Ano, rychle. Tak. Oj, Mára sám, sám Máro. A pojď Máro, máš volno. Pojď Máro. Nová Mára. Ano. Dobře, Máro, dobře, pojďte do střelby. Orážu! Ano! Dobře, Domino, výborně. Jedna do volci. Druhá, kačí, druhá.
Ano. Turi, Turi. Fai to tam, to dai die. Dobře, brzy, dobře. Udá gola. Brzy. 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 Ne, nemusíš brzy. Teď když ne, on tam není. Brzy, stůj. Dobrý, dobrý. Časám. Brzy, běž tam. Brzy, teď může. No jo, tak jsme neviděli. Pojďme. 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 Pozice! Dělej! Máš za máš za bránou. Maro, pojďte do střelby, když už jsi tady zachytl. Druhý balóny berem, jo? Vídej! Ano, musí, jo, výborně. Pojď, pojď. Pojď, Rusino. Nahoru, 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 Čudo, nahoru, pojď. Krusíňo, pojď až, pojď sem, Krusíňo. A pojď. Zostaňte tady. Kuča, dobře, kučo, ale. Pojď.
Hej, Kaďo! Sám! Otoč ešte! Rychle to toč, Filo, toč to rychle, až čury. Až čurá. Ano. Sám. Dobrý balón. Kari, spojte, pojďte! A pojď, pojď, nabít Kamara. Mara. Rušíňo, výborně. Pojď se vrát ty odražky. Pojď do míru a potoč se s tím. Pojď. Musí ho, zajist ho. Proti! Proti! A pojď, zrychli to! Pojď, roztáhni to, hej! Sám, sám. Zrychli to, udělej ho, jedna, jedna. Pojď, dovnitř! Peri, jdi dovnitř! Úplně sám! Pojď, Miro! Tak Rusíňo, couvejte! Pojď Kučo, pojď, pojď. Si pojďte drát, vole, fotbal. Kuča. Pojď! Stačí, stačí to. Tak. Ano. Harry, Harry. Ano. Harry, máš čas, teď ještě ty nohy. Už se bojíš jít do hry. Ano, no, jdem to na bránu. Musí ho bacha, Káčo. Záda přijdou, záda přijdou. Pomoc, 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 pomo
Tak zůstaň na odražce, ať to tam zase nesebere. Pojď za balón!
si. Arbitr, do apna. Půlka, jo, půlka, půlka. Krpí! Do apna. Filo, Filo, bacha, Filo. Hoši, hoši, kde jsme? Všechno na půjde. Tady. Zatlaž do něj! Čurdo, pojď. Ano, a pojď Čury. Pojď Ráňo. Čurdo, skvělý, tak ono zrychli. Hej, zrychli to. Sam. Netrefíme, tyjo, na tréninku. To nahrává, bych. Dobře, dobře, pojď, Domino, skvělý, pojď, jdeme, pojďte. Out.